Takže bude to kapela třebíčská, která se jmenuje Amaryllis a hraje tradiční irskou muziku. Pak tady bude taneční skupina Demaird z Brna, která bude tancovat na irskou muziku. Pak tady bude irské pivo a irská whisky, kterou si můžete zakoupit za lidové ceny tady ve stánku. Je to od Lukáše Dvořáka, který provozuje v Třebíči irskou hospodu Lucky's. Irish pub Lucky's, ano. Výborný pivo má a výbornou whisky. Rádi tam u něho hrajeme, dokonce jsme u něho začínali a rádi se tam vracíme. Takže hezký poslech. Tím, že se skládá, buď to se zpívá, anebo se hrajou instrumentálky, takzvané tuny. Buď to jsou to jiggy nebo reely, podle toho, jak je to rychlá nebo pomalá písnička. Takže jeden reel vám teď zahraje. Další věc bude zpívaná, konečně. Budeme tady asi víc zpívat, než hrát instrumentálky, budeme to tak nějak prokládat. Takže první zpívanou vám tady zaspívá Zuzka. Ty jirský písničky většinou jsou o alkoholu, o ženách, o hospodách, ale jsou i písničky o lásce, jako je právě tahle, která pojednává o chlapci, který se zanule do dívky, ačkoliv ta dívka ho prostě varuje, ať se do ní nezamilovává. Jednoho CDčka, které vydali. Stánky to nejsou. A něco podobného. Jmenuje se to Královna z Denbej. Vyšla to na CDčku nějakým irským, nebo co to bylo, skotským dokonce. Takže nám se hrozně líbila. A je to jedna z českých věcí, které zpíváme. Moc jich nemáme, protože zpívat česky umí jenom já, jinak všichni zpívá anglicky. Tady, dokonce tady ten bubeník přijel někde až Dulin. Dulin, County Clare. Dulin. Dulin. Island, yes. Takže radši dáme Královnu. Kdo
Kdo jí prvně zřel, ten k ní zahořel, možná obdivem, možná víc. Její ladný krok, její oblíbok, nejhezčí ze všech krasavic. Já šel na statek, hned si o ní řek, tu chci mít, tu mi pane dej. Divný jméno má, každý z nás si zná, jako královna z London Bay. Já šel na statek, hned si o ní řek, tu chci mít, tu mi pane dej. Divný jméno má, každý z nás si zná, jako královnu z London Bay. Už rozmilí, my si užili, brzo nás kraj každej znal, jenže po
Queer žijící v Brně. Děkuji moc. Jo, já bych jim dal prostor, první určitě, pak začneme, budeme pokračovat. Smutný, ok. Ne, já mi tady chudu. Děrky mrznou vzadu, tancuju. Potřebuji whisky. No, takže, já, oni si mají svou vodičku, ale já bych je tady rád přivítal na pódiu, přijeli z Brna a je to taneční skupina Daymite. Festivalu Keltská noc v Plumlově. Teď bude následovat choreografie, která se jmenuje Katarzis. Je to choreografie pro tři dívky a u nás je velmi oblíbená. A poslední bude James Reel, který se jmenuje podle jednoho našeho tanečníka Jamese. A je to tanec pro dva páry. A dneska mám jenom jednoho pána, takže jednoho pána bude suplovat taky dívka. Takže užijte si zbytek.
kteří chápou, co to je podaná muzika.
všem. Amarovi.